Vím, že tohle dostane hodně hejtu, ale ne. Takže všichni známe tu velice populární debatu, jestli patří ananas na pizzu. Nikdy v životě jsem neslyšel opravdu dobrý argument, proč si nedávat ananas na pizzu. Ananas je ovoce a ovoce na pizzu nepatří. Ale základ té pizzy je rajčatová omáčka a rajčata jsou technicky ovoce. Jako někteří lidé si dávají kiwi na pizzu, existuje pizza ve vodě i freaking pizzová zmrzlina. Wow, to je nechutný. Tak proč zrovna nenávidíte ananas? Vždyť je to perfektně vybalancované. Není to až moc mastné jako salámová, moc suché jako sýrová, prostě... Je to mňame!